centrálním dětském hřišti je nová prolézačka za 300 tisíc. Hodně cibule, kvalitní paprika a kořeněné maso. Ve Frenštátě se soutěžilo o nejlepší guláš. Český skokový pohár pokračoval velkou cenou Frenštátu. Hezký den, vítám vás u sledování Frenštátského týdne. Dětské hřiště u městského kina ve Frenštátě pod Radhoštěm má novou atrakci. Její 12-ramená provazová pyramida. Nový herní prvek stál 300 tisíc. Město má v plánu hřiště dál rozšiřovat. 300 tisíc korun stála provazová pyramida, nový herní prvek, který byl přidán na dětské hřiště v ulici Tyršova ve Frenštátě pod Radhoštěm. Nakonec po určitém jednání, kdy se nabízela jedna forma lánové dráhy anebo provazového prvku, tak se město rozhodlo pro 12-ramenou pyramidu. S ohledem na finanční nákladnost je dětské hřiště rozšiřováno postupně. Město má v plánu přidat také zastřešené posezení. Pokud by bylo schváleno, tak k jeho vybudování dojde v roce 2015. My ještě máme záměr propojit tady tento prostor s kinem, a sice s nájemcem vlastně toho bufetu, toho občerstvení, který vlastně jsme se dohodli, že otevřeme, zpřístupníme tady ten vchod a že tady vlastně přes tu letní sezónu vznikne posezení. Držíš se? Hřiště vzniklo v loňském roce a ve městě představuje hlavní hrací plochu pro děti. Názory na něj se ale mezi maminkami různí. Nám se to líbí moc. Děti jsou nadšené, a škoda, že tady v okolí není víc takových hřišť. Protože většinou jsou takové jako u těch sídlišť, takové ty polorozpadlé hřiště. A tady tohle je jedno vlastně z těch nejlepších. No. Kdyby ty peníze místo tady do nového prvku dali třeba do mírného zastřešení nebo... Jo, takže o hodně lepší by to bylo. Na to, kolik je tady dětí, tak je tady strašně málo vyžití. V ostatních městech, v okolních je to úplně o něčem jiném. Místo na ulici Tyršova bylo vybráno záměrně pro jeho centrální polohu. Děti kolem procházejí do kina, v blízkosti se navíc nachází základní a umělecká škola. Ve Frenštátském autokempu proběhly 23. gulášové slavnosti. Prvenství v soutěži o nejlepší guláš už po třetí obhájil tým Ondrášova družina z Ostravy se svým jelením gulášem z Bojníka Ondráše. Celkem se prodalo 2200 porcí hovězího, vepřového nebo zvěřinového guláše. Základem každého správného guláše je hodně cibule. Zhodnou se na tom jistě všichni, kteří tento pokrm někdy připravovali. Základ je pořádně udělat tmavou cibuli. To musí být v každém guláši. Je potřeba, aby i paprika byla nějaká kvalitní, aby to byla nějaká paprika, která skutečně má pěknou barvu a pěknou chuť. Maso mělo být naložený několik dní, koření, bez soli, protože je v soli, tak nám zčervená. Já tam mám takovou speciální směs koření, která takovou základní surovinou je tam jalovec a to další nemůžu prozrazovat. Takže v tom je to maso naloženo. Gulášové slavnosti se ve Frenštátě slavily už po 23. Přestože v Česku můžeme toto jídlo nazvat za tradiční, jeho původ není u nás, ale v Maďarsku. Tam se však guláš nezahušťuje moukou a je připravován jako polévka. Ačkoliv v Maďarsku je jeho původ datován do 9. století, české země si na guláš museli počkat až s objevením papriky. Spíš bych řekl, že to je možná záležitost nějakého, možná až 18. století, jo, protože dříve s tou paprikou to jsme tady neměli žádné zkušenosti a prostě tady nebyla. Tento rok guláš pro návštěvníky autokempu připravovalo 10 kuchařských týmů. Vsadili především na klasiku, tedy hovězí, vepřový a zvěřinový guláš. Já nejradši zvěřinový, měla jsem srnčí. A byl vynikající, opravdu. Hovězí určitě. Většinou zvěřinové, takže srnčí, jelení, kančí. Právě proto stojí teďka na srnčí guláše frontu. Týmy mezi sebou nesoutěžili jen v barvě nebo chuti guláše, ale také ve vzhledu stánku a příjemném vystupování. Vítězové si odnesli peněžní ceny a upomínkové předměty. Velká cena Frenštátu se opět dostala do kalendáře prestižního českého skokového poháru. Hlavní soutěž parkour ve výšce 145 cm vyhrál Marek Klus. Z domácích závodnic se pak nejvíce dařilo Janě Gračkové. Velká cena Frenštátu byla pátým závodem letošního českého skokového poháru. Třídenní klání v jezdeckém areálu na Nivách odstartoval páteční parkour, který vrcholil skoky obtížnosti S na výškách 125 cm.
Naše záběry jsou ze sobotního programu, tvořeného 5 starty. Začínalo se dopoledne na stupni ZL. Toto podvečerní finále pak patřilo memoriálu Zdeňka Fialy, skocích s výškou překážek 135 cm. V něm se představilo 11 dvojic koní a jejich jezdců. Mezi nimi byl nejlepší úřadující mistr České republiky Jiří Hruška z jezdeckého klubu Opava Kateřinky. Ten sedl 3 koně a Scaritago Z si dojel pro vítězství. Druhý byl Marek Klus z jezdeckého klubu Mustang a třetí Petr Aym z Tlumačova. Klus pak následující den vyhrál hlavní soutěž Eurobeat velkou cenu Frenštátu skoku obtížnosti T, to znamená ve výšce 145 cm. Hruška byl těsně pod stupní vítězů čtvrtý. Z pořádajícího Slovanu Frenštát se nejvíce dařilo Janě Gračkové se Sympatikou. V sobotní soutěži na stupni ZL byla druhá, dalších se dvakrát umístila v první desítce. Příštím závodem, který bude v polovině srpna areál na Nivách hostit, je cena Radegastu. A zprávou z velké ceny Frenštátu se s vámi pro dnešek loučíme. Přeji vám hezký zbytek dne a příští týden ve středu se budeme těšit opět na viděnou u premiérového vydání.